Ahoj, vespolek, zdravím a vítám u dalších novinek z World of Tanks. Už jsme mluvili o něčem, co nás čeká v aktualizaci 1.5. Teď přišli vývojáři s další informací, co se v 1.5. by mělo objevit, a tím je předělání prémiového účtu. Nevím, proč šahají do něčeho, co funguje, ale zřejmě jim přijde, že to funguje málo takže nějaké podrobnosti určitě budete chtít vědět. Váš současný prémiový účet vám bude běžet dál na všechny hry, kterých se to týká, tedy samozřejmě i na letadílka, pokud hrajete a lodičky, ale vytvoří něco, co bude speciálně pro tanky a pouze pro tanky. Cena zůstane stejná. Uvádějí nám tady 250 zlatáků za den jako příklad. Čím se to bude lišit? Bude se to lišit především tím, že... A co mi trošku na tom vadí, a čím začnu? Budete mít možnost si zablokovat ne jednu mapu, zabanovat, jak to půjde v příští aktualizaci, ale dvě. Což je prvek, který já osobně vnímám jako pay-to-win a který se mi samozřejmě tím pádem v free-to-play hře nelíbí. Je to v podstatě jediný prvek z těch změn všech, který ovlivní přímo hru a její hratelnost jenom kvůli tomu, že jste do ní dali peníze. Ten zbytek už je celkem v pohodě, předělávají nějaký systém bonusů, hlavně v četě, na kredity přidávají jakousi pokladničku, do které se vám budou bonusové kredity ukládat a jednou za týden, kdy budete moct otevřít a vysypat z toho až čtvrt milionu kreditů, pokud si je tam na schromáždíte za tu dobu a dostanete nějaké mise navíc, z kterých budete moct vytáhnout mimo jiné i bony, nebo kredity, nebo nějaké takové blbinky. Ale to jsou všechno věci, které jdou normálně získat ve hře. Čiže proti něm nemám vůbec nic. Hráči, kteří si platí prémiový účet, to určitě uvítají. Nicméně ta mapa navíc mě docela, docela mrzí, že tam je Mimo jiné přichází nový prémiu účet s poměrně zajímavou mechanikou a to je dodatečný bonus k zkušenostem v bitvě. V současné době máme že samozřejmě dvounásobek za první vítězství plus nějaký různý události, speciály herní atak Se novým pouze v OT, Herním prémiovým účtem byste měli mít možnost až teprve v okamžiku, kdy se vám povede bitva, dodatečně si ten svůj výsledek ještě znásobit. Myslím, že tady někde byl pětinásobek. A to pouze v tu chvíli, kdy usoudíte, že to má smysl, tedy ve chvíli, kdy se vám ta bitva povedla, měli jste už v základu hodně zkušeností a vy si je navíc ještě zpětinásobíte. Nicméně ani tohle není věc, která by mě nějak extra vadila. Přeju to těm lidem, kteří si platí, protože přímo ve hře, přímo v bitvě to nijak tu hru neovlivní. Bude se to testovat určitě, takže až někdy v budoucnu spustí test server na verzi 1.5, tak určitě to chce si trošku osahat. To je těch... Um, těch novinek kolem toho je tam docela dost. Jsou tady dole na té stránečce i nějaké hezké dotazy je tam poměrně pěkně vysvětleno, jak to celý bude fungovat a vývojáři k tomu vydali i video, obě dvě, tady ty věci samozřejmě budou dole v popisku videa a v prvním komentáři. Mimo jiné, co mě docela zaujalo a pobavilo, jako příklad zabanované mapy klikli automaticky na Erlenberg, což je horký kandidát hned vedle Minsku u mě, tedy starý Erlenberg jsem měl velice rád, nový Edlenberg z duše nenávidím. Nepříliš dobrou zprávou je komerční okénko, respektive jeho zahájení, protože do prémiového obchodu pleskli Artinu francouzskou 105 Levharta. Pokud by vás zajímala cena, tak je fakt mastná. 1231 korun v tom větším balíčku, a 740 skoro jenom očesaná, je to 3000 goldů dobře, ale nějaký mise a blbiny okolo. Ale za tuhle cenu už si koupíte osmičkový prémiák, to už samo o sobě hovoří o tom, jak tahle Artina je neskutečně rozbitá a ta by potřebovala znerfovat do bezvědomí. Krásně to okomentovala naše komunitní kontributorka Stix na Facebooku, když postla tady ten krásný obrázek. Premiový obchod předpovídá Malinovka. No, myslím, že přesně takhle to na malých týrech teď nějakou dobu bude vypadat. Další věcí v premiovém obchodě je tady ten zásobníček, který se taky údajně měl vyskytovat úplně původně, jenom jako bonus k vstupenkám na nějaký festival a tak podobně. Tady to se snad ani nechtěl ukazovat. To jsou jenom takový ty cvakací stavebnice, který si můžete momentálně koupit svým dětskám spíš, protože kdo je fanda modelů, tak šáhne po něčem trošku technicky náročnějším, ale co si budeme povídat, propracovanějším a lépe vypadajícím. Srovnávají nám na stránkách uh, TS5, na který teď jedeme maraton s jejím protějškem technickém stromu, což je T-28 na osmém týru. A docela mě tady ten článeček zaujal, opět bude dole v popiskách v videu, protože oni už se ani nesnaží tvářit, že by premiák měl být srovnatelný s tím původním tančíkem, oni už tedy rovnou všem na oči dávají, že v podstatě v naprosté většině parametrů je ten prémiák lepší. Uh, což je docela zajímavý. Konečně můžete si přečíst sami. Srovnat si ty parametry. Případně už si je můžete naházet do srovnávání přímo ve hře. Tak, běží nám momentálně další mise, aby jich prej v té hře nebylo málo. Uh, momentálně se tam nachází mise pro hráče, kteří jsou v, uh, rádi hrají v četách je tady podmínka, buďte v četě. Zos, jsou tam nějaký blbinky a sbíráme žetony, bonusový žeton, pokud budete v klanu a budete hrát v četě s členy svého klanu. Máte odehrát tři bitvy, nastřílet aspoň tolik, kolik má vaše vozidlo HPček, což znamená, doporučuji, TD, houfničky a případně klidně tule varti Artinu, když už to prém v obchodě, je ten nesmysl strašný. Protože s Artinama to samozřejmě jde snadno, protože mají málo HPček. Slušní hráči zůstanou u TDček, že a výsledkem budou osobní zálohy stání v garáži a nějaký spotřebáčky. Pokud nejezdíte v četách nebo nemáte s kým, tak máte ještě souběžnou druhou možnost získat nějaký bonusy. Opět je to odehrajte tři bitvy a udělte tisíc asistovaného poškození ničením pásů. Takže detrekujte, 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 střílejte do pásů, znehybňujte. Pokud budete v klanu, dostanete bonusový žeton navíc. Každý den se to opakuje a výsledkem budou nějaké osobní zálohy. Takže takové věci, které se budou plnit úplně sami. Na YouTube se objevilo videjko, který povídá něco o, těch, o tom dnu kosmonautiky nadcházejícím 12. 15. Uvidíme, jestli to budeme mít i na našem serveru. Měly by to být nějaký ty ksichtíky, posádky, bonusový. Tak uvidíme, co se z toho vyloupne. Na polském rikošetu jsou nějaké hezké obrázky Emila. 1951, to je to bonusové vozítko, které můžeme vytáhnout z frontové linie. Nevím, jestli ho budu brát, ještě uvidím až odtajní ten týr 9, tančík, co tam je. Nechám se překvapit, nechám se překvapit, na co tam dosáhnu. Je tady krátká zprávička a nové video o přepracovávané mapě Charkov, která už má další běh testů, druhé kolečko na super testu za sebou. Jsou tedy nějaké hezké zákoutí, takže můžete si videjko projet, opět bude dole v popiskách. Další zprávička nám říká, že na What Replays, což je server, kam se dají ukládat vaše odehrané hry, vaše replaye, klidně s popiskama, nebo dost často se používá pro různé soutěže a tak podobně. Už je těch replayů příliš mnoho na to, aby to ten server pobral. Takže nám tady vyjmenovávají, z kterých verzí budou ty replaye smazány. Zůstanou tam pouze ty tabulky, záznamy, ale samotný replay už nepůjde stáhnout, bude odstraněn co mě na tom celkem zaujalo, že si nedokázali seřadit ty verze, jak jdou po sobě, takže začíná to 0.8.1, 0.8.3, 0.8.2, pak 0.7, končí to 0.9.3, no, <hým> mohli to poskládat aspoň, mohli, mohli. Uh, určitě už byste všichni měli mít touhle dobou uh, v garáži nové maskování za ježdění od Classic 0.7.0 verze, tak když tak můžete do popisku napsat, na jaký tančík jste si ho plácli. a to ano, objektu 263. Poměrně zajímavá zajímavá anketka probíhá na uh, ruském uh, Facebooku, obnově, uh, obdobě našeho Facebooku, uh, kde si lidi hlasují, jak jsou na tom v současném maratonu na tu TS5. 21,5% drandí, aby už ji měli v garáži. Poměrně velké množství, a to přes polovinu, se vyjádřilo v tom smyslu, že kam to dojedu, tam to dojedu a pak se na to prostě vykváknu. Což je celkem zajímavý a pobavilo mě to. Další věc, která mě pobavila, je, kdo nezvládáte azbuku, tak je tady napsáno aktualizace 072, byl přidán skill 6. smysl a ka žárovka a k tomu tenhle ten obrázek. Naprosto super. Další obrázek je oprava ruského TD. Když jsme u toho maratonu, tak z maratonu na tu TS5 jsem našel hned dva obrázky, jeden tenhle, jeden tenhle. A zakončíme obrázkovou část HVK, patrně na studánkách, řekněme, takhle v pozadí od toho hádám. To je ode mě všechno z tohoto, z tohoto videíka, zase nějaký ty lajky, komentáře, případně sdílení určitě potěší. Hrajte si a hrajte líp než já. No a zatím pápa. Pá.